A teď nastupuje sestava, která bude hrát ty písničky Elvisovské a všechny je budete znát. Jsou to ty nejznámější hity, které znáte, takže jak si klidně zpívejte s námi, protože tak tady vznikne ještě přátelštější atmosféra. Tak já vám jenom představím kapelu Začalovec. Tady přichází Elvis Pavel Začal, má krásné brýle s těmi bejzy nebo s těmi kotletami, za bicími Pavlík Začal. Tuhle tu nádhernou kytaru Tornádo, který má Vítě doma už nějakou dobu, ale ne dlouho, Vítě, tak 2 roky máš doma, že? Tady to Tornádo, 4-5. Tak on ji nechal včera ještě vyčistit a dát si tam nové struny, aby mohl hrát krásný elvisovský zvuk. Basu budu obsluhovat já a ještě potom přijde lovec, který už jste tady viděli, který bude zpívat. Já vám prozradím, že na závěr bude ten známý a velmi energický Jailhouse Rock. Ale teď to bude, že kočka není pes, jistě všichni znáte podání Evy Pilarové. Ale nezaspívá ho Eva Pilarová, ale zaspívá ho Vašík a Johanka, čili Hančiny vnoučata. Já, když jsem byl na zkoušce, tak jsem měl pocit, že se jim do toho moc nechtělo, ale babiččino přání je svaté, že vaši? A jistě. Johanko, co ty na to řekneš? Určitě, ano. Tak, budete zpívat tam na ty přední mikrofony, běžte si je nachystat. A ještě vám prozradím jednu věc, že oni se nedokázali naučit ten náročný text. Takže my jsme to vymysleli kulišácky, Prokope, pojď sem. Prokop má ten text napsaný na papíře, on jim ho tady bude držet a bude to jako, a oni to budou zpívat z toho textu. Nebude vám to hodit, že ne? Já doplním, půl roku to ode mě ví. Půl roku až. Oni se nedokázali naučit text. Tak mají tady taháky a Prokop jim to bude ukazovat. Já bych chtěl jenom říct, že oba dva hrají v dětském kočovném divadle, které já principáluju, a Vašek vždycky ví rok, jaký je text těch pohádek. Ale on z toho vždycky nějak šikovně vybruslí.